Na plné obrátky zkoušejí členové divadelního spolku Teatr Otrokovice novou pohádku Sněhová královna. Premiéra se totiž uskuteční již tuto sobotu 16. prosince v Otrokovické besedě. Chtěl bych vás pozvat na sobotu 16. prosince na 15 hodin do Otrokovické besedy na pohádku Hanse Christiana Andersena Sněhová královna, kterou si pro vás připravil divadelní soubor Teatr, který působí na Otrokovické besedě 15 let. Přijďte se podívat a hlavně, když venku nebude sněžit, tak u nás na jevišti bude sněžit 100%.